Čína reformuje armádu. Během příštích 5 let zeštíhlí o 300 tisíc vojáků a změní strukturu velení, která se přiblíží západnímu modelu. Cílem je zvýšit akceschopnost, považovanou za největší slabinu čínských jednotek. Nová image čínské armády. Po masivním zbrojení a vývoji supermoderních zbraní dochází na změny uvnitř. Konec zastaralého vedení v sovětském stylu. Z těžkopádného kolosu se má stát profesionálnější vojsko po vzoru amerického s oddělenými strukturami velení pro námořní, vzdušné a pozemní jednotky. Číně roste sebevědomí, což předvádí v územních sporech ve východočínském a jihočínském moři. Námořnictvo investuje do ponorek a letadlových lodí, zatímco letectvo vyvíjí neviditelné stíhačky. Technika nahrazuje lidi. Peking posílá do výslužby 300 tisíc vojáků, z toho víc než polovinu důstojníků. I tak bude mít se 2 miliony mužů a žen ve zbrani nejpočetnější vojsko světa. Armáda vnímá reformu kontroverzně. Zeštíhlení má mnoho odpůrců. Odsud ze sídla čínského vedení se ozývá příkaz držet jazyk za zuby a dotáhnout změny k úspěšnému konci. Důstojníci se nebojí jen o místa. Strach nahání i protikorupční tažení, v jehož síti uvízly velké ryby. Podle analytiků je reforma součástí prezidentské strategie. Postupně se zbavit odpůrců a upevnit moc. Barbora Šámalová, Česká televize, Peking. Reforma největší armády světa teď v detailním pohledu naší zpravodajky Barbory Šámalové. O reformě se spekuluje už dlouho, ale teprve teď vycházejí najevo konkrétnější informace. Je zřejmé, že významnou roli dostane námořnictvo. Čína chce mít do konce desetiletí celkem 4 letadlové lodi. Bez pochyby to souvisí s její aktivitou ve východočínském a jihočínském moři, kde buduje umělé ostrovy, ale taky s její účastí v mezinárodních protipirátských operacích a se snahou zajistit bezpečné námořní trasy pro své zboží. Proti reformě je silný odpor nejen důstojníků, kteří přijdou o místa a o hodnosti, ale i jestřábů, kterým vadí, že by se čínská armáda pod komunistickým vedením měla přiblížit tomu západnímu modelu. Někteří analytici dokonce říkají, že to není možné, protože potřebuje příliš mnoho politruků, kteří ručí za správné ideologické vedení a za loajalitu vojáků a kterých se prostě nemůže vzdát. Prezident si dokázal, že má autoritu, aby podnikl i takto radikální kroky. Pomocí protikorupčního tažení si připravil půdu a nejprve se zbavil významných generálů, kteří by mu mohli stát v cestě. Přesto někteří odborníci říkají, že to nebude jednoduchý proces a že může trvat celá desetiletí, než se čínská armáda transformuje a přiblíží se západnímu modelu. A ve vysílání vítám analytika Michala Tyma. Hezký večer. Hezký večer. Jak si vysvětlit ten zmíněný termín aktivní obrana, která jsou ta klíčová místa na mapě, kvůli kterým je Peking ochotný riskovat válečný konflikt? Aktivní obrana je součástí čínské vojenské strategie, jež od založení Čínské lidové republiky v roce 1949. Čím se aktivní obrana v roce 2015 liší od svých předchůdkyň, je její důraz na projekci síly co nejdále od čínských břehů, kde je v současnosti soustředěno jádro čínské ekonomiky. Zatímco v minulosti byl kladen důraz na početné pozemní jednotky, dnes je stále rostoucí role námořnictvo a letectvo. A s tím souvisí případné oblasti, kvůli kterým by Peking byl ochotný riskovat ozbrojený konflikt. Je tím východočínské moře, kde je hlavním rivalem Japonsko, jihočínské moře, kde jsou hlavními soupeři Vietnam a Filipíny, a i tradičně je to Tchaj-wan. Ale všech těchto oblastech se Čína samozřejmě připravuje i na případný střet se Spojenými státy. Jak vy vnímáte ten vnitropolitický rozměr reformy? Chápete ho také jako součást tažení prezidenta Si a jeho snahy koncentrovat ve svých rukou politickou moc? Tak prezident Si v každém případě posílil osobní kontrolu nad čínskou lidovou armádou a jeho protikorupční tažení, které ty reformy předcházelo,
má za cíl vymítit rozsáhlou korupci v armádě a tomu jistě nadělat celou řadu nepřátel, stejně tak jako ty organizační změny. Nicméně jako předseda komunistické strany Číny on řeší podobné dilema jako jeho předchůdce, to jest jak zajistit, aby armáda byla co nejlépe vybavená a vyzbrojená a přitom byla absolutně loajální straně, ve všech ohledech podporovala vedoucí úlohu strany. Prakticky jakékoliv reformy v Číně mají na prvním místě důležitosti zásadní princip čínské politiky a tím je udržení komunistické strany u moci. Reformy tak budou brát v potaz i posílení kontroly strany, jak jste již v reportáži zmínili. Z toho, co o reformě víme, je patrné, že dojde k posílení pravomoci nižších úrovní velení na úkor centra, čím se oslabuje vedení armády jako hypotetické alternativní centrum moci. Změní nová čínská armáda nějak poměr sil v celé oblasti? Kdo by se podle vás měl bát? Je to třeba Tchaj-wan? Tak my jsme ve fázi, kdy došlo k politickému rozhodnutí prosadit reformy, jejich postupné zavedení bude i podle optimistických čínských odhadů trvat zhruba 5 let, ne-li více. V krátkodobém horizontu je tedy možné, že organizační změny čínskou armádu dočasně oslabí. A pravidelné eskalace napětí ve těch klíčových spolních oblastech se dá očekávat. A v případě Tchaj-wanu zejména, protože se dá očekávat nástup současné politické opozice na Tchaj-wanu, kterou Peking nemá příliš v lásce, protože prosazuje nezávislost Tchaj-wanu, formální nezávislost Tchaj-wanu. Nicméně jaksi pozitivním důsledkem těch reform pro region je, že vedení Číny nebude chtít pouštět do zásadní vojenské operace před jejich završením. To ovšem neznamená, že sousedé Číny mohou několik let spát v klidu. Ostatně čínská armáda prozatím nehrála příliš velkou úlohu v těch sporech s Japonskem ve východočínském moři a ve sporech v Jihočínském moři. Čína místo toho využívá polovojenské organizace, jako je Čínská pobřežní stráž, a teritoriální obecí Číny podporuje rovněž rozsáhlá rybářská flotila. No a tahle ta salámová metoda, kde Čína postupně posiluje své pozici, aniž by musela použít hrubou silu, se zatím prosazuje, ukazuje jako vysoce efektivní. Tchaj-wan je odlišný v mnoha ohledech, kde se ta výšovená metoda nedá použít a tak je příprava na případný útok na Tchaj-wan je nadále prioritní misí čínské armády. Tolik analytik Michal Tym, díky. Naschledanou.